Vítám vás u speciálu pro toto novoluní. Podíváme se přesněji na každé znamení, na co by si mělo dávat pozor. Obecný výklad pro novoluní v blížencích, které letos máme 3. června, ukázal, že se kolem nás bude ochomítat něco, co je důležité. A protože už to novoluní máme, tak možná už vás to potkalo, takže jsem zvědavá na ty vaše případné reakce. Může to být dobré, nadšené či pochmurné, nebo k naštvání, ale všechno ukazuje na to, že tato novoluňová drobnost, která se tu ochomítá, bude něčím, co nám spojí řetězec i zdánlivě nesouvisejících záležitostí našeho života. O to je to zajímavější. Doporučuji mrknout ještě na znamení, v němž máte ascendent, protože i ten je o tom počátku, o tom náhlém prvotním impulzu, o té výchozí energii, takže tam se to může ještě projevit i v tomto. Takže, berani. Císařovna. Berankám něco důležitého dojde, patrně samo a v souvislosti s jejich zázemím, péčí, rodinou, nebo to, co mají na starosti. Něco, kde by měli za to vzít víc. Kdyby měli víc investovat, nebo kde k ním přichází ta jasná informace, kolik tedy mají investovat do toho všeho kolem nich. A ty pozitivní výsledky uvidí okamžitě. Mužům i ženám s touto kartou může přijít dobrá a důležitá informace od nějaké znalé ženy, nebo sami uvidí, co se jim v zahrádce kolem domova, rodiny a zázemí urodilo. A to si pohýčkejte. A s tímto zjištěním by bylo dobré se láskyplně vydat dál. Býci. Páže holí nese býkom v tento čas šanci na něco, po čem toužili. Zároveň se toho trochu báli, ale naplňuje je to nadšením. Něco nového, něco, do čeho by šli možná poprvé, ale s obrovskou chutí. Možná je to záblesk života dárnosti a nadšení a stojí za to nad tím zauvažovat. Blíženci. Vaše vlastní novoluní vám přináší mírnost. Dívejte se tedy v tento čas po všem, co je klidné, míru milovné, co vás láká a zároveň laská na duši a co vám, když se zhlouběji nad tou drobností nebo sérií drobností tohoto času zamyslíte, vlastně přináší vyrovnání toho, co se tak podivně doposud komíhalo ve zmatku. Něco, co zaciluje díry a bolesti. A může to být s touhle kartou i velmi nenápadné. Raci. Karta síly vám jednoznačně nese nabídku. Máte tu rozcestí, máte tu výzvu, kdy se buď něčeho strašně moc zaleknete a uvidíte své vlastní démony, ale hurá, můžeme s nimi konečně něco dělat. Známe je tváří v tvář. Nebo kdy naopak uvidíte svou vlastní sílu. Je to výzva zkrotit něco a vydat se na neznámé, ale tolik vytoužené nové půdy. A možná i ochutnat svoji vlastní moc a sílu, protože z toho vám ta budoucnost v tuhle chvíli ukazuje, že poroste. Lvi, vy tu máte hvězdu. Kolem vás bude v období novoluní poletovat vaše životní vize, budoucnost, nápady. Můžete spatřit náznaky své budoucnosti v barvách či jen v jemných impulzech. Osud vám dá vědět, jakým směrem se dát a vám to konečně bude dávat smysl. Panny. Rozkošné období devítky pentaklů je o sklízení nějakého úspěchu, výsledku dlouhého úsilí, malý i větší splněný sen. Zaměřte se nyní na oblasti života, kde jste spokojeni, kde slavíte úspěch, kde jste pevní a zastavte se s tím, že právě tohle si v tuhle chvíli chcete užít. A nebo, pokud ještě nejste v tom finále, tak na tom konečně zapracovat. Výsledek je na dosah. A díky té vděčnosti uvidíte jinou, lepší perspektivu vlastního života do budoucna. Váhy.
S osmičkou pentaklů se kolem vás bude točit téma učení. Je tu něco, co by stálo za to vzít do života a začít se tomu soustředěně věnovat. Nějaký postup, vylepšení, něco náhlého, nečekaného, co vyžaduje učení, ale vám by se do toho i mohlo chtít. A nebo něco, co vyžaduje trpělivost. Máme tu prostě téma, které by bylo dobré se naučit. Štíři. Rychlé děje s rytířem holí vnímejte nyní všechno, co ve vás zapálí ty emoce a to jakékoliv dobré i špatné, prostě co vás rozpálí jak pochodeň. Zvažte všechno takové ve vašem okolí, co se uděje nečekaně a rychle. A zkuste se nad tím zamyslet, protože možná právě tohle má v sobě skrytý potenciál vyřešit něco, co už dlouho, ale jako fakt dlouho, marně hledáte. Střelec. Královna mečů vám dodává sebevědomí. A tak je možné, že v tento čas rozčísnete v životě něco sami, nebo díky jinému ráznému rozhodnutí bude ovlivněn váš vlastní život. Je to čas nadhledu, informací, se kterými musíte bez okolků nějak naložit. A nebo ještě lépe chcete naložit, protože už byl čas. Budete-li se cítit tlačení k rozhodování, tak i to je správně. Neváhejte. Opravdu je čas se rozhodnout. Ale berte věci s rozumem. Kozorozi, s dvojkou mečů můžete přijít k nějakému nepříliš kvalitnímu kompromisu nebo uvidíte více situace, kde se věci nehýbou, kde je potřeba něco řešit, ale ještě to není zralé. Tady není moc dobrá rada, žádná akční. Berte tento čas jako chvíli, kdy možná vidíte, co je vaše další životní téma, ale ještě ho neřešte. Ještě potřebuje dozrát. Možná nad ním jen přemýšlejte. Vodnáři. Slunce nese vodnářům rozjasnění a chvíle štěstí nebo naplnění. Zdá se, že v tento čas se vám z něčeho uleví, něco dá smysl. A nejspíše něco, co dochází do finále. Tak si oddechněte a užijte si to. Další cyklus dalších životních úkolů je za dveřmi. Bude se vám rozjíždět zhruba v létě. Tak ať máte tuhle fázi svého života hezky uzavřenou a máte na ní hezké vzpomínky. Ryby. Devítka pohárů je o příjemné naplněnosti, o vztazích, které jsou mimořádně příjemné, o setkání. Máte před sebou milý čas, který nijak neúkoluje, který vám jen ukazuje lidské výsledky vašeho činění. Vaším tématem je nyní si ten život užít nebo vzít v potaz ty mezilidské vztahy takové, jaké v tuhle chvíli kolem vás jsou. A buďte na světě rádi. Načerpejte z toho pozitivního v tuhle chvíli maximum sil, protože vám to dává obrovské množství energie do budoucnosti. Tak já vám přeju krásné novoluní a doufám, že jste si z toho něco malinko vzali a že vám to bude k užitku. Mějte krásný červen.